Američtí prezidenti, část 17. V minulé části mého povídání o prezidentu Johnu Fitzgeraldu Kennedovým jsem se dostal k době atentátu v Dallasu. Bylo o něm napsáno mnoho knih. Články by se daly počítat na tisíce a bylo natočeno i mnoho filmů. Pravdu o tom, kdo stál za vraždou amerického prezidenta, se ale asi nikdy nedozvíme. Podle oficiální verze je jediným vrahem Lee Harvey Oswald, který ovšem nesměl vystoupit před soudem. A proto se objevil těžce nemocný Jack Ruby, který ho obklopeného celým holfem policistů a agentů FBI zastřelil. Asi nejpravděpodobnější závěry celé tragédie vyšetřil a napsal státní návladní Garrison. V jeho knize se objevila celá řada podivností. O některých jsem hovořil již minule, k těm dalším se vrátím ještě dnes. Zatímco policie prohledávala po atentátu náměstí Daily Plaza velice podrobně a každého, kdo se tam nacházel, na něco ale zapomněla, a nebo, že by záměrně opomněla. Podívejme se na existenci takzvaných tří trampů, nebo podle některých novinářů také bezdomovců o kterých se jakoby náhodou všechny záznamy později ztratily. Tak jak to s těmi třemi muži vlastně bylo? Zatímco policie na náměstí řádila, všiml si pracovník železnice Lee Bowers vlaku, který se začal rozjíždět směrem k železničnímu viaduktu a do něho naskákali tři muži. Bowers si byl jistý, že tomuto vlaku neudělil povolení k odjezdu ze stanice. Proto vlak okamžitě zastavil, a zavolal policii, kterou informoval o těch třech trampech. A byl to právě železničář Bowers, kdo tento název pro ony tři muže použil, vycháze je ze stylu jejich oblečení. Tito tři trampové byli posléze zatčeni. A tady se vyskytla ona veliká záhada. Všichni tři byli odvezeni na policijní stanici. Co se dělo tam, nikdo neví. Oficiální záznamy dalaské policie, fotografie, otisky prstů, ale i zápisy svědeckých výpovědí o něch tří mužů se záhadně ztratily. Nezbylo vůbec nic. Jen několik fotografií z jejich zatčení, pořízených náhodnými chodci a fotografy. Tito tři muži se nikdy v žádné zprávě o vyšetřování atentátu neobjevili. Grison ale zjistil u očitých svědků další nesrovnalosti. Tito muži, oblečení jako trampové, ale spíše jako bezdomovci. Byli všichni pečlivě, krátce ostříháni, pečlivě oholeni a jejich oblečení bylo ve více než dobrém stavu. A hlavně, svědkyně si všimli, že všichni tři muži měli velmi drahé a naleštěné boty, jaké si obyčejný člověk nemohl dovolit. A po těchto třech mužích, kteří se prokazatelně v okamžiku atentátu nacházeli v inkriminovaném místě, se náhle doslova sléhla zem. <těk> v polovině 70. let bylo provedeno několik pokusů o jejich identifikaci na základě zveřejných fotografií i hned po atentátu. Podařilo se zjistit, že se pojmenovali, že se jmenovali po, začen, po zatčení. Oni sami se tak pojmenovali jako Gus Abrams, Harold Doyle a John Gedney. Podle výzkumníka celého atentátu, Roberta Grodena, se však v případě nejvyššího z nich mohlo jednat o odsouzeného vraha Charlesa Harrelsona, ale také k jeho tváři pasovalo jméno bývalého agenta CIA Franka Stulgeise. Takže hned tu máme tři jména pro jednoho muže. Další z takzvaných Trumpů byl muž drobnější postavy, mohl být podle fotografie jakýsi Howard Hunt, který během pozdější aféry Watergate byl vyšetřován kvůli scizení důležitých dokumentů ze sídla Demokratické strany USA. Třetí muž, byl to muž robustní postavy, se navíc, de pozdějšího tvrzení denníku Dallas Times Herald, výrazně podobal popisu muže, který v roce 1968 spáchal atentát na Martina Luthera Kinga. Není těch podivností ohledně atentátu na Kennedyho až nějak příliš. Ale pojďme dále na další podivnost. <těk> na vnějším požárním schodišti budovy dál Tex, která se nachází hned naproti knižnímu velkoskladu, seděl právě v době atentátu neznámý muž je zřetelně vidět na fotografii, kterou v době atentátu pořídila fotografka Aika Altgens. Podle svědeckých výpovědí, několik sekund poté, co byl Kennedy zašazen, zasažen do krku a zad a podotýkám, že tento zásah ještě nebyl smrtelný, ztratil tento muž rovnováhu, evidentně úlekem, a spadl o několik schodů níže, načež se snažil znovu vstát. Tento muž však se samotným atentátem asi nemá nic společného, ale velmi zajímavé zjištění přineslo detailní zkoumání této fotografie. To přineslo překvapení v podobě dalšího muže, který se právě v době střelby nakláněl z okna ve druhém patře budovy, tedy přímo se nacházející pod zmíněným nad zmíněným schodištěm. Na fotografii je vidět, že muž měl levou ruku položenou na parapetu okna a pravá ruka byla schována v šeru za oknem. Na základě všech dostupných informací soukromý vyšetřovatel atentátů Groden vyjádřil přesvědčení, že právě toto okno skýtalo perfektní palebnou pozici pro minimálně dva výstřely a podle Garrisonova schématu střelby měla být právě odtud vypálená druhá kůlka v celkovém uvedeném pořadí, která však Kennedyho minula a skončila na chodníku. A poté odtud byla vypálená čtvrtá kulka, která zasáhla Kennedyho dozad. V roce 1977 přišel expert na balistiku Howard Ronhue s tvrzením, které šokovalo. Jeho tvrzení bylo založeno na jeho rozboru úhlu poslední střely, která skončila v lepce prezidenta a způsobila jeho smrt. A dále na výpovědních svědků, kteří byli v těsné blízkosti prezidentova vozidla a kteří údajně cítili zřetelně střelných prach. Dále vzal v potaz chování tajné služby po posledním výstřelu zachycené na filmových záběrech. Podle tohoto vyšetřovatele byl skutečným, bych nechtěním vrahem prezidenta Kennedyho, člen jeho vlastní ochranky, jedoucí v autě za prezidentskou limuzínou. Měl jim být konkrétně tajný agent George Hickey, nebo Hickey, který údajně po prvé Oswaldově střele uchopil pušku AR-15, která byla součástí výbavího vozu a chtěl prezidenta chránit opětováním palby. Donahue se domníval, že přitom mohl hajky nechtěně vypálit tříštivou střelou a způsobit osudný zásah do hlavy prezidenta. Tato teorie se však nesetkala s přílišným zájmem veřejnosti, protože poněkud zapadla mezi dalšími podobnými konspiračními teoriemi. V roce 2013 však popularitu této teorie oživil dokument JFK The Smoking Gun, tedy kouřící puška, který vycházel z novinových článků a knihy Donahua. V tomto dokumentu také zazněla hypotéza, že osudný výstřel tajného agenta nemusel být pouze nešťastnou nehodou, ale přesně naplánovaným činem. To se ale nehodilo do krámů establishmentu. A tak tuto teorii potlačil a nebral ji nikdo vážně. <kohem> Pohřeb prezidenta Johna Fitzgeralda Kennedyho se pak konal 25. listopadu 1963 a zúčastnilo se ho na 220 státníků ze 120 zemí světa. Oficiálním československým zástupcem na pohřbu byl Jiří Hájek, tehdejší vyslanec Československa při OSN. Za Sovětský svaz se pohřbu oficiálně účastnil první náměstek předsedy rady ministrů Anastás Ivanovič Mikojan. Po smutečním obřadu byla Rakev zahalená do americké státní vlajky před zraky přítomných 800 tisíc diváků a za sledování celého světa přes televizní obrazovky převezena zvláštním vozem na Arlingtonský národní hřbitov, kde byl 35. prezident USA John Fitzgerald Kennedy pohřben. A to si myslím, že už by o prezidentovi Kennedyho stačilo. A my se teď dostáváme k prezidentovi USA s pořadovým číslem 36. Byl jim Lyndon B. Johnson. Lyndon B. Johnson se narodil 27. srpna 1908 v městě Stonewall v Texasu a zemřel ve věku 64 let 22. ledna 70, 1973 tamtéž. Byl stejně jako předchůdce Kennedy. Členem Demokratické strany. Jeho působení v prezidentské funkci započalo 22. listopadu 1963 na palubě Air Force One, kde se dozvěděl o smrti Kennedyho, aby pak ve Washingtonu jako viceprezident Kennedyho složil svou prezidentskou přísahu. Dovládl konec volebního mandátu Kennedyho a v roce 1964 v dalších prezidentských volbách při jejich zahájení kampaně byl Kennedy zastřelen, porazil republikánského kandidáta Barryho Goldwatera. Zatímco jeho zavražení prezident i přes řadu opatření, se kterými souhlasit nelze, udělal přece jen jednu dobrou a zásadní věc a to, když chtěl v podstatě nejen omezit, ale naprosto vyřadit ze hry velmi mocného zástupce tehdejší Deep State, konkrétně FED, Lyndon Johnson jako poslušný chlapec veškerou legislativu výrazně omezující vliv federálních rezerv z Kennedyho okamžitě po nástupu do funkce zrušil. A tady máme možná jeden z důvodů, proč musel Kennedy zemřít. Právě proto, že se to nehodilo Deep State tehdejšímu do krámu, aby omezil vliv Fedu. Za vlády Lyndona Johnsona. Se rozhořela naplno větnamská válka, kterou on výrazně podporoval. I kvůli ní začalo v USA výrazně ubývat fyzického zlata. V té době stále ještě směnitelného za dolary ve fixním kurzu. A byl to právě Johnson, kdo nařídil letecké, plošné, tedy kobercové bombardování severního Větnamu, stejně jako použití jedovatého Agent Orange což mělo za přímý následek nejméně 182 tisíc civilních obětí okamžitě. Byl to Johnson, za jeho švády vyrcholo černožské hnutí za občanská práva a v roce 1968 byl zavražděn jeho představitel Martin Luther King. Byl to on, tedy Johnson, kdo poslušně prosadil zákon, který zrušil jakákoliv rasová omezení při migraci, takže se do USA začali stěhovat především Nevzdělaní Hispánci a Afričané, kteří postupně, a nyní mám na mysli naprosto nevzdělané Hispánce, takže postupně mezi migranty naprosto převládli a potíže jsou s nimi dodnes. Na druhé straně podepsal zákon o volném přístupu k informacím, který ovšem nikdy nebyl stoprocentně dodržován. Neboť na ty informace které se establishmentu nechtělo zveřejnit, bylo uvoleno embargo, jako o informacích v režimu utajení. Za jeho vlády vrcholila příprava mise na měsíc NASA. Ale o tom všem budu hovořit podrobněji. O jeho životě a mládí se toho příliš neuvádí. Asi není nějak zajímavé. Je jen uvedeno, že vystudoval Texaskou státní univerzitu v San Marcos, a již jsem říkal, že americké působení ve větnamské válce probíhalo i za prezidenta Kennedyho. Také jsem se již zmínil o komedii v Tonkinském zálivu, což bylo zinscenované představení, aby USA měli pádný důvod k otevřené válce. A ta v podání USA vypukla až za vlády Lyndona Johnsona v roce 1964. Ihned po incidentu s torpedoborcem Medox vystoupil Johnson v celostátní televizi a varoval severovětnamskou Hanoi před nevyprovokovanými útoky. Byla to licoměrnost nejvyššího řádu. Pak, a musím připomenout, že tzv. druhý útok severovětnamských torpedových šlů na Medox se údajně stal 4. srpna. A Johnson týžden opět vystoupil v televizi a slíbil lidem v USA, že si podobnou troufalost od severních větnamců USA nenechá líbit. A okamžitě dal příkaz k bombardování cílu v severním Větnamu. <kým> a první letecké bombardování letadly z letadlových lodí, které se pohybovaly v těsné blízkosti pobřeží spolu s jeho letectvem, vypuklo hned o den později, tedy 15. Eh, 5. srpna. Ty americké letadlové lodě u výsostných severovětnamských vod byly hned tři. Nejprve, teprve 7. srpna 1964. Tedy zase ze spožděním, schválil Kongres USA rezoluci o Tonkinském zálivu, která prezidenta opravňovala k použití síly na pomoc obrany svobody kteréhokoliv státu vojenského paktu SEATO. To byl pakt podobný NATO, jenomže způsobností v Ázii a Jižní Větnam byl samozřejmě jeho členem. Tento první rok, 1964, povětšinou v pozemní válce bojovala jihovětnamská armáda s severního Větnamu. <kly> A američané se podíleli většinou jen na bombardování. Jenomže koncem roku přešlo tajnou, takzvanou hoči minovou stezkou, více než 10 tisíc vojáků z jižního Větnamu, aby podpořili teda do, do jižního Větnamu, ze severního Větnamu, aby podpořili Mnohé partizánské oddíly v jižním Větnamu, které bojovaly za pomoci 16 000 amerických tzv. poradců, tedy ty partizánské oddíly bojovaly proti regulérní jihovětnamské armádě, kde bylo 16 000 amerických tzv. poradců. A ti bojovali za to, ty partizáni, aby se stát spojil pod vedením loutkové vlády, tedy ne partizání, pardon, ta armáda jihovětnamská, ta se ta bojovala za to, aby se pod vedením loutkové vlády Jižního Větnamu země spojila v jeden celek. A to se nelíbilo ani lidem žijícím v Jižním Větnamu, a proto proti své loutkové vládě i proti své armádě a samozřejmě i proti americkým agresorům povstali. Válka s Američany ve Větnamu trvala fakticky od roku 1959, ale USA otevřeně do války vstoupili až v roce 1964, když již prezident Kennedy počátkem 60. let dal Jižnímu Větnamu oficiální záruku USA nezávislosti Jižního Větnamu a na udržení loutkové vlády tam poslal první tisíce poradců. Válka USA proti Větnamu skončila až 1. května 1975 naprostou porážkou USA a jejich ponižujícím úprkem ze země, o čemž svědčí celá řada filmových a televizních dokumentů. Po celou dobu svého druhého volebního období prezident Lyndon Johnson tuto válku podporoval a posílal tam další a další tisíce amerických vojáků. Nebudu popisovat průběh této strašlivé, kruté a nelidské války, především ze strany USA, to by vydalo na celý cyklus. Podívám se jen na několik nejvýznamnějších událostí, které tuto dlouhou várku charakterizují. První velká bitva mezi armádou USA a vojskem severního Větnamu se odehrála od 14. do 18. listopadu roku 1965 a je známá jako bitva v údolí Jadrang. Jednalo se o první masivní nálet helikoptér podle nové taktiky vojsk USK se sloganem Najdi, znič a vypadni. Tehdy měl sedmý pluk kavalérie provést výsadek na malé pláni, která se nacházela v údolí Jadrang v centrální Vysočině. Poté měl vyhledat všechny příslušníky Větkongu. Větkong byla Národní fronta osvobození Jižního Větnamu, tedy jeho partizáni. A ti kavaleristé měli všechny do jednoho pobít. Krátce po přistání prvních vrtulníků zajali američané jednoho severovětnamského vojáka, kterého přinutili mučením mluvit. A ten jim prozradil, že v hoře Hu Pong, necelé dva kilometry od této přistávací pláně, se v tunelech ukrývá přes 1600 severovietnamců, Přesněji, vojáků VLA, což byla Severovětnamská lidová armáda, tedy vojska VLA, Severovětnamská lidová armáda. Ten první výsadek činil jenom 75 Američanů. A tak se rychle schovali, ukryli a klepali strachy, aby se na ně Větkong a nebo VLA nevrhl. Nestalo se tak. američané urychleně na plán lifrovali další vojáky. A za chvíli jich tam bylo už přes 450 a zaujali obrané postavení, když teprve tehdy Větkong zahájil prudkou palbu a ze západu v koordinovaně zautočili jednotky VLA, tedy Severovětnamské lidové armády. V této bitvě tak bojovali společně jak vojáci z Jižního, tak i Severního Větnamu, čímž američanům hned z počátku jejich válečného dobrodružství ukázali, že si Větnamci přejí mír a mít zemi jednotnou a pod vládou, kterou si sami zvolí, a loutky poslušné američanům to v žádném případě nebyly ale zpátky k bitvě. U přístavací plochy byla celá jednotka odříznuta a celou noc se houževnatě bránila přes síle VLA a Větkongu, Jejichž velitelé spolu velmi úzce spolupracovali. Ráno to však vypadalo, že se Američané již nedokáží ubránit a proto jejich velitel, byl to velitel sedmé kavalérie Harold Hall Moore, vydal kód Zlomený šíp. Tento kód znamenal, že jednotka je v neudržitelném postavení a žádá razantní vzdušnou podporu. Velmi brzy se z celého údolí objevili nad bojištěm všechna letadla, která byla k dispozici, včetně vrtulníků. Letadla začala masivně celé okolí bombardovat, zapalovat vegetaci na palmem a zasypávat tam ukryté nepřátelské jednotkami raketami a kulometnou palbou. Do podpory obklíčené americké jednotky se zapojilo i dalekonosné dělescelectvo v síle dvou praporů. Větkong i VLA se museli stáhnout a americké pozemní jednotky obklíčenou jednotku osvobodili, ale ta jednotka byla silně zdecimovaná. Oddíly VLA a Větkongu se zatím soustředili na protivzdušnou obranu, ale měli tehdy ještě málo protiletadlových zbraní, a tak se posléze stáhli za hranice Kambodži, kam za nimi američané nesměli. Větnamští vlastneští bojovníci tam podle dohody směli. Ne 18. listopadu bitva skončila a američané se z tohoto prostoru stáhli, tedy bitvu v podstatě prohráli. A ten byl opět obsazen jednotkami Větkongu a VLA. I a přes tohle fakt, že se museli ty američané stáhnout, generál Westmoreland označil tuto bitvu za vítěznou. Ve skutečnosti však operace v důsledku taktiky najdi a znič postraha dala větší smysl. Šlo vždycky jenom o to pobít co nejvíce nepřátel. Důsledky chování amerických vojáků i ve zpřáteleném jižním Větnamu již v roce 1965, tehdy počátkem této strašlivé války, vedly k tomu, že hned v tomto roce bylo v Jižním Větnamu přes 170 tisíc partizánů zapojených do boje ve Větkongu. A stále jich přibývalo. Což vedlo k tomu, že přibývalo i množství amerických vojáků, kteří s nimi v Jižním Větnamu bojovali. Následný rok, tedy rok 1966, znamenal, že USA pod vedením vrchního velitele amerických vojsk ve Větnamu generála Westmorelanda disponovali více než 300 tisíci vojáků. K nimiž je nutno připočítat i 50 tisíc jihovnětnamských vládních sil a australanů. Celý tento rok se nesl ve znamení masivního amerického bombardování nejenom severovětnamského, ale i jihovětnamského území. Lze říci, že američané a jejich souputníci bojovali proti celé zemi, neboť i v jižním Větnamu lid neuznával proamerickou loutkovou vládu, a partizánské hnutí Vietkong mohutně sílilo. V důsledku neustálého bombardování se v tomto roce začala budovat v severním Větnamu mohutná síť protileteckých sil. Takže se Větnamská demokratická republika zakrátko stala zemí s nejdokonalejší protileteckou obranou na celém světě. I přes značné ztráty letadel i posádek však letecké nálety s nezmenšenou silou pokračovaly od roku 1965 prakticky až do roku 1973. Pak po tomto roce již natolik zesílilo severovětnamské letectvo, že nálety byly značně omezené, protože začaly být ty americké bombardéry ve velké množství sestřelovány. Po celou dobu masivního amerického bombardování, a to nejen v severní části země, ale i v jižní, kde se bombardovalo proti partizánům, tedy Větkongu. bylo usmrceno více než 100 000 civilistů a způsobilo nedozírné materiální škody. K obrovským ztrátám na životech zásluhou vojsku USA docházelo v roce 1967 i v jižním Větnamu kdy americké jednotky obklíčily oblasti tzv. železného trojúhelníku na západ od hlavního města Saigonu, kde operovalo obrovské množství jeho, jeho partizánů, kteří neustále napadali americké cíle. Obrovskou vojenskou akci v tomto Území za účastí tisíců amerických vojáků lze hodnotit opět jako málo úspěšnou. V bojích v tomto obklíčeném trojúhelníku sice padlo asi 700 příslušníků Větkongu a dalších 400 bylo zajato, zemřelo také 78 Američanů. O osudu zajatých partizánů se posléze již nikdo nic nedozvěděl a panuje předpoklad, že byli umučeni a zabiti. O zvěrstech, spáchaných většinou s americkými vojáky, vypovídá i masakr ve vesnici Milaj. Byla to masová vražda 347, ale podle jiných pramenů až 504 neozbrojených vietnamských civilistů, kteří se do bojů vůbec nezapojovali, a to včetně žen a malých dětí. Většina žen, včetně malých dívek, byla před smrtí znásilněna. Oběti byly krutě mučeny, zbyty a zaživa zohaveny nebo probodány. Těla některých povražděných byla nalezena brutálně zohavena. Jednalo se z celé řady zločinů o největší válečný zločin amerických vojsk ve větnamské válce. Stalo se to 16. března 1968 a tento odporný zločin, srovnatelný se zločiny hitlerovské soldatesky, spáchali vojáci 23. pěší divize American US Army. Tento masakr, různý válečný zločin, byl spolu s válečným zločinem a masakrem v No Gun Ri v korejské válce o 18 let dříve největším válečným zločinem provedeným americkými silami v celém 20. století. Tak oni američtí vojáci se s civilisty nikdy přitýš nepárali a dělali všelijaká svinstva. Pomeňme si jen na knihy, popisující velmi časté znásilňování francouzských žen během americké přítomnosti ve Francii za druhé světové války. Tento incident, tedy masakr v Milaj, oproti mínění válečných zločinců, kteří masakr v Milaj spáchali, se světová veřejnost dozvěděla, včetně strašlivých fotografií z něj, až později. <kly> Informace o masakru v Milaj. Přispěli k velikému růstu odporu americké, ale i světové veřejnosti proti válce ve Větnamu a hlavně odhalili také velkou a doslova ohromnou míru skrývání důkazů o vraždění nevinných civilistů americkými vojáky v této válce. Paradoxem je, že zpočátku byli vyšetřováni na popud veditele jednotky tři příslušníci této jednotky, kteří se snažili tomuto masakru zabránit a chránili ukryté civilisty. Jak víme, marně. Tito tři lidé byli souzeni a byli dlouhou dobu vězněni a následně odsouzeni jako zrádci USA několika kongresmeny, a to včetně kongresmena Mandela Riversa, což byl předseda kongresového výboru pro armádní služby. Teprve po dlouhých letech ve kterých tito tři čestní muži zažívali pouze ústrky, pohrdání a šikanu jako zráci USA, byli bez práce, nikdo je nechtěl zaměstnat, tak teprve po dlouhých letech byly uznány jejich zásluhy o lidskost a vyznamenány. Jeden z nich dokonce byl vyznamenán posmrtně. Za tento šílený masakr bylo posléze souzeno celkem 23 amerických vojáků, ale pouze jeden, poručík William Kelly, byl odsouzen za vraždu a rozkaz ke střelbě do civilistů k doživotí. Jenomže pouhé dva dny, pouhé dva dny po nabití pravomoci rozsudku na doživotí byl tehdejším prezidentem Nixonem William Cayley omilostněn. William Kelly si tak ve vězení Fort Leavenworth pobyl pouze čtyři a půl měsíce. Již ale 17. března 1970 70, sama armáda obvinila 14 důstojníků, včetně generálo-majora Samuela V. Kostera, velitele divize Amerikel, ze zatajování informací o incidentu. Většina obvinění však byla nakonec soudem zrušena a jen velitel brigády Owen K. Henderson byl nakonec jediným, kdo byl obviněn z masové vraždy svých podřízených. To se stalo nakonec 17. prosince 1971. Byl však odsouzen pouze k domácímu velmi krátkému vězení. Nejhorší zvěrstev se dopustila rota C této brigády. Její velitel, kapitán Ernest Medina, řekl svým mužům předvečer masakru, že všichni civilní obyvatelé osad v této oblasti byli vyzváni, aby odešli do 7 hodin ráno. Řekl, že se blízko koná trh a kdo zůstane v době jeho konání ve vesnicích, tak jsou příslušníci věd Kongu a nebo jejich sympatizanti a ty musí být zlikvidováni. Následně byl jedním z vojáků znesen dotaz, zda platí likvidace i pro ženy a děti. Ti z vojáků, kteří o tom následně vypovídali při vyšetřování, Vypověděli o Medinově odpovědi na tento dotaz různě. Většina velitelů čet ale prohlásila, že odpověď pochopili tak, že mají zabít všechny partizány a případné severovětnamské bojovníky, a to včetně osob, které by se zdály, že je podporují. Medina při právě a při dále na briefingu den před akcí řekl toto. Jsou to všechno VC, to znamenalo Větkong A pokračoval. Zničte ve vesnici vše, co chodí, plazí se nebo roste. Potom vesnici vypálte a znečištěte studně. S celkem 504 obětí, ono menší číslo zavražděných, pochází z amerických údajů, zatímco číslo mrtvých 504 pochází z místních vietnamských zdrojů, a vychází z počtu pohřbených později, což je dodnes na místě masakru spočítatelné. Kapitán Medina odsouzen nakonec nebyl vůbec. Také se zjistilo, že z celkového počtu zavražděných byly pouze tři mrtví skutečnými příslušníky Větkongu, tedy partizáni Jižního Větnamu, za který údajně američané vedli válku. Masakr v Milaj se odehrál v jižním Větnamu, nikoli v nepřátelském státě. I z tohoto faktu je patrné, jak to v této válce vypadalo. Američané bojovali nikoli v kvůli pomoci poloviny státu, ale proti celému Větnamu a bylo lhostejné, zdali zabíjejí na severu nebo na jihu. Bylo jim to jedno. A nakonec z tohoto velice zkráceného povídání o masakru Milaj ještě uvedu jeden příklad toho, jak se k němu a vůbec k celé válce ve Větnamu postavila, na rozdíl od naprosté většiny, většiny veřejnosti, americká církev. Pastor Michael Lord řekl lidem shromážením v kostele: Pomilaj námši toto. Před dvěma tisíci lety došlo k ukřižování muže jménem Ježíš Kristus. A nemyslím, že bychom potřebovali další ukřižování muže jménem Rasty Kelly tedy William Kelly. A dokonce vznikla v USA v těchto církevních kruzích Deska s písní nazvaná nazvané bojová hymna poručíka Kellyho. V ním se tento vrah setkává s nejvyšším velitelem na nebesích a říká mu, že jen plnil rozkazy a svou povinnost. Deska, sná, to je, to je to je chrámová, tedy církevní hudba, dneska se setkala s vřelým a velikým ohlasem. A nakonec ještě perlička. V celé vyvražděné vesnici Milaj, a to včetně veškerého domácího zvířectva, se později našly jenom tři pistole. Každá z nich patřila tomu jednomu rolníkovi, který se hlásil k Větkongu, ale příliš bojových zkušeností neměl tedy ani jeden z nich neměl žádné bojové zkušenosti. A jedinou ztrátou americké jednotky v této bojové válečné akci, jak to bylo nazváno, byl voják, americký voják samozřejmě, který se sám střelil do nohy. Údajně, jak sdělili kolegové při vyšetřování, byl namol opilý a navíc tehdy pokuřoval jednu za druhou cigaretu zcela, běžně, zcela běžné marihuány. Takže byl i opilý, i zdrogovaný. Ostatně drogy v této válce užívali snad všichni vojáci a dokonce i mnoho jejich velitelů. Ohlas ve světě i v samotných USA byl veliký. Pořádali se ohromné protestní akce, které se opakovaly i ve Spojených státech prakticky až do skončení této nesmyslné války. Tato válka trvala až do konce volebního období prezidenta Lynda Johnsona. K němu se později samozřejmě vrátím. Ale přenesla se i do období dalšího prezidenta USA. Například 30. dubna 1969 dosáhl počet amerických vojáků ve Větnamu svého vrcholu. Bylo tam celkem 543 tisíc amerických vojáků. I když si Pentagon přál ještě počet vojáků navýšit, museli by být toť povolány strategické zálohy, čímž by se vyrovnal stav, jaký byl při druhé světové válce. A to by příliš nesvědčilo o akce schopnosti americké armády. A tak k tomuto kroku prezident Nixon nesáhl. Jenomže se zároveň válka přenesla i do dalších států, kde se v džungli ukrýval Větkong, tedy do Laosu a Kambodže. A znovu opakují, že válka vypukla podle amerického scénáře na obranu jihovětnamské vlády, ale masakr v Milaji se stal právě na území jižního Větnamu, protože tamní pro americké loutkové vládě nikdo nevěřil a zvedla se vůči ní velká vlna odporu a vzniklo ohromné a masivní partizánské hnutí Vietkong, které proti američanům bojovalo po boku VLA, což byla ona zmiňovaná armáda Severní demokratické větnamské republiky. Nebudu už popisovat celou válku, možná se k ní někdy vrátím v nějakém dalším a podrobném cyklu. Dnes jenom vzdělím, že po celou tuto válku páchali USA až neskutečně, neskutečná zvěrstva. Bombardovali kobercovými nálety celé území. Používali ve velkém napal, kterým ničili vše živé. A došlo i k tomu, že začaly Spojené státy používat i chemické zbraně. Známý to Agent Orange, což byla chemická látka ničící vegetaci, ale působila i na lidi. Takže se představte si, dodnes rodí ve Větnamu na následky této chemikálie v těch územích postižené děti, protože to postižení se předává z generaci na generaci. Odpor proti americké armádě sílil a američané začali ustupovat. Na závěr této odbočky k válce američanů proti Větnamu, která začala ji za prezidenta Kennedyho, pokračovala za jeho nástupce Johnsona i za dalšího prezidenta Nixona, se zmíním o konci této války tedy o dobití jeho hlavního města Saigonu. Bitva o Saigon, která se strhla 30. dubna 1975, byla již druhou bitvou o toto město. Tu první počátkem války vyhrály spojené státy. Teď však již byla situace naprosto opačná. Bitva o Saigon byla poslední bitvou této války a znamenala její konec. Pro spojené státy naprosto potupný v této době již američané utíkali, jak jen mohli. A na obranu Saigonu, kam se blížily silné jednotky VLA a Větkongu, včetně mohutných tankových a leteckých sil, ponechali jen 31 tisíc mužů, které velení americké armády prakticky odepsalo. Ti měli jediný úkol – zadržet co mojná, co možná nejdéle nepřátelské síly, aby se co nejvíce američanů a to i do Větnamu nalezlých civilistů, včetně jejich větnamských přisluhovačů, vlasti zrádců, stačilo evakuovat ze Saigonu vrtulníky. Proti americkým a jeho větnamským vládním silám stály jednotky Větkongu a VLA o síle 450 tisíc mužů, velice zběhlých bojové činnosti. Bitva netrvala ani celý den. Osobozenecké síly si hravě poradili s odpůrci, kteří se v beznadějném boji, aby si zachovali život, houfně vzdávali. Mezitím však američané evakuovali jako vzteklí, ale moc platné jim to nebylo. Poslední vrtulník ze střechy americké budovy v Saigonu odlétal přeplněný lidmi v době, kdy se na zahradě objevil první severovětnamský tank. A za ním přijeli další tanky. A objekt obsadili severovětnamští vojáci. Všichni, kteří se nestihli evakuovat, byli pozatýkáni. A jsou velice známé záběry odlétajícího posledního vrtulníku a zoufalý boj lidí, snažících se do něj vecpat. A naprosto stejné, jako by přeskopírák, jsou natočeny záběry odlétání posledních vrtulníků a to dokonce stejného typu jako v Saigonu, i s Talibánem dobitého Kábulu. Ze Saigonu američané evakuovali na poslední chvíli 1373 amerických občanů a 5595 kolaborantů, kteří se obávali, teda větnamců samozřejmě, kteří se obávali soudu lidu. V této válce bojovalo víc než půl milionu američanů, Když jsem uvedl přesné číslo, které doplnili výhovětnamští vládní vojáci, a jejich síly na této straně činili milion 200 tisíc vojáků. Na straně Severního Větnamu bojovalo 520 tisíc vojáků VLA a přes 200 tisíc jihovětnamských partizánů ve Vietkongu. Stráty byly obrovské. Jižní Větnam měl ve svých vládních jednotkách 250 tisíc mrtvých, a 1 170 000 zraněných. Spojené státy měly 58 209 mrtvých, 305 000 zraněných a 2 000 pohřešovaných. Jižní Korea, která se samozřejmě účastnila na straně USA, měla 4 900 mrtvých a 11 000 zraněných. Austrálie, která tam také byla na straně američanů, Měla pak 520 mrtvých a 2400 zraněných nový Zéland, který tam měl pár vojáků, měl 37 mrtvých a 187 zraněných. Celkem to tedy bylo 314 000 mrtvých a 1 490 tisíc zraněných. Na staně severního Větnamu bylo mrtvých a pohřešovaných 1 100 tisíc, zraněných 600 tisíc. Čína, která tam měla taky kontingent, bylo 1114 mrtvých a 4200 zraněných. Měl tam i 16 mrtvých sovětský svaz. C celkem bylo na severovné větnamské staně tedy mrtvých 1 101 000 a 604 000 zraněných. K tomu je ovšem nutné připočítat dalších obětí. Mrtvých civilistů v obou částech Větnamu bylo Až 2 miliony. Přesně to ale nelze spočítat. Mrtvých civilistů z Kambodže, kam američani dělali trestné výpravy, bylo 300 tisíc. Takže celkem mrtvých civilistů bylo 2,5 až 3 miliony lidí. A v celé válce na obou stranách celkem téměř 5 milionů lidí. A výsledkem této dlouhé a krvavé války bylo jednoznačné vítězství Severního Větnamu. Stát se poté, co zvítěze na celé čáře, spojil. Lidé si zvolili ve svobodných volbách socialismus, který fakticky v zemi vládne dodnes. A v současné době ekonomika této země výrazně posiluje. <těk> tak to by asi bylo vše, co jsem chtěl ve zkratce o této válce říci. A já se opět vrátím k vládě prezidenta Linna B. Johnsona. Kromě této války pokračoval Johnson v podporování studené války a zároveň za jeho vlády vyvrcholilo černoské hnutí za občanská práva, které doprovázely obrovské nepokoje, zničením všeho, co přišlo demonstrujícím černokům podru. Vše to vyvrcholilo 4. dubna. 1968, kdy byl v Memphisu ve státě Tennessee zavražděn baptistický kazatel a politický aktivista Martin Luther King. O této vraždě se zmíním jen velice krátce. Na jaře roku 1968 vypukla v tomto městě stávka dělníků v městských technických službách. Tuto práci dělali v naprosté většině černí dělníci a byla velmi špatně placená. 40, maximálně 50 centů za hodinu práce. A tak černoši stávkovali. Martin Luther King se rozhodl přerušit svůj dosavadní program a odcestovat do Memphisu, kdyby potvořil své bratry v boji proti bílým vykořišťovatelům. Jak byl zvyklý, tak se chtěl ubytovat v luxusním hotelu Holiday Inn, ale sklidil veliké výtky za to, že lobuje za chudé, ale sám se vždycky ubytovává v těch nejluxusnějších hotelích. A tak mu byl vybrán skromnější a ne tak luxusní motel, kdy byl ubytován v pokoji číslo 306. Majitel malého motelu si chtěl zvýšit reputaci tím, že se u něj ubytoval slavný kazatel, aktivista a bojovník za práva chudých, no hlavně černých lidí, a proto tuto informaci i hned poskytl místnímu tisku, takže o místu jeho ubytování věděli všichni. On sám do tisku ohlásil, že Martin Luther King pronese z balkonu jeho motelu projev na podporu stávkujících černochů, pracujících většinou jako zametači a popeláři a očekával, jak na to byl zvyklý, davy lidí. A ti skutečně přišli. Byť bylo v davu jenom velmi málo bělochů. Jenomže jakmile se objevil na balkonu z davu třeskl střel, a Martin Luther King se skácel na podlahu palko. Střelec mířil velmi dobře. Černoský kazatel byl okamžitě mrtvý. Jeho vražda vyprovokovala ohonom, ohromnou vlnu nepokojů, rabování, zapalování aut i obchodů ve více než 60 větších měst, městech USA. O pět dní později, v den jeho požbu, vyhlásil prezident Johnson celostátní den smutku. Požbu Martina Luthera Kinga se zúčastnilo přes 300 tisíc lidí, ale prezident Lyndon Johnson mezi nimi chyběl. Dva měsíce poté byl na londýnském letišti Heathrow zadržen podezřelý James Earl Ray, který byl již vyšetřován při vraždě Kennedyho, ale tehdy nebyl vůbec obviněn. Tady mu byla ta vražda dokázána a byl odsouzen na 99 let vězení. O Kinga se zajímala nejen FBI, ale i CIA a navíc, to je jako perlička, podle tvrzení novináře Markuse Epsteina, který podrobně mapoval jeho život, se King dopouštěl plagiátorství a porušování autorských práv po celý svůj život, zejména pak při svých studiích na Bostonské univerzitě. Podle Markuse Epsteina, Mělo být 45 první části a 21 druhé části jeho dizertační práce čistým plagiátem. Závěrečná slova jeho nejslavnějšího projevu I have a dream, česky to znamená mám sen, který byl později mnohokrát vydán i v tištěné formě, je podle Epsteina naprosto shodný s mnohem dřívějším projevem Kingova přítele reverenda Archibalda Kareje, což, bylo, což je hodnoceno též jako plagiátorství. Takže ten jeho slavný projev I have a dream nebyl z jeho hlavy. Byl ukraden. Ale, jak všichni víme, plagiátorství se dopouštěli prezident Havel. Jeho slavný slogan Pravda a láska zvítězí nad drží a nenávistí taky nebyl z jeho hlavy, ale ukradl ho mnohem slavnějšímu a známějšímu indickému bojovníkovi za lidská práva Mahatma Gandhimu, který je pronesl ještě století před ním. A konec konců i jeho srdíčko u podpisu jeho dopisů nebylo z jeho hlavy. Nejbrž je oprat, opět ukradl zpěvačce Martě Kubišové, což ostatně i sama přiznala. Toto vše, co jsem teď hovořil, ne o nás, ale o těch Spojených států, se stalo stále ještě za vlády prezidenta Lyndona Johnsona. Za jeho působení v Bílém domě stojí ještě za jeden dobrý zákon. A byl to Freedom of Information Act, tedy zákon na svobodný přístup k informacím držených státem, a to za přijatelný a nijak nepřemrštění poplatek. Za vlády prezidenta Johnsona se stále pokračovala na měsíční misi, vyhlášené již Kennedym. Zároveň se za Johnsona zvedali daně, především z nemovitostí, což umožnilo, a jemu to také přičítáno k dobru, snížit do dluh Spojených států z přibližně 50% HDP na 47% HDP. Jelikož do prezidentského úřadu nastoupil z pozice viceprezidenta po vraždě Kennedyho a byl zvolen do svého druhého období, nemohl již kandidovat jelikož se jako volební období počítá i to, že to první nebylo celé. Úřad prezidenta opustil jako každý další prezident 20. ledna 1969. Zemřel pak 22. ledna 1973 ve věku 64 let. S prezidentskou funkcí již navždy bude spojen s válkou ve Větnamu i s masakry, které se tam v podání amerických vojáků děli. Podle toho, Nebyl hodnocen Lyndon B. Johnson jako dobrý prezident. A my se spolu dostáváme ke 37. prezidentu Spojených států, kterým se stala další kontroverzní osoba. A tou osobou je Richard Nixon. Jenomže o tomto prezidentu budu povídat opět až příští týden a bude to opět poněkud obsáhlejší. <kly> Takže musíme vydržet do příští neděle. Já se s vámi zatím ze studia Beta Svobodného rádia loučím a upozorňuji, že zítra od 19 hodin ve svém obvyklém pravidelném pořadu na dopisy posluchačů budu hovořit o velmi důležitých v podstatě faktech, Jedná se to o ten exemplare ve sněmovně. Fakta, uvedu fakta, tak, jak jsem si je od té doby, co se to stalo, zjistil, ale to až zítra. Takže ode mne to je dneska již vše a my si teď pustíme do 20. hodiny několik písniček.